Vypadněte! Vítejte u nás ve studiu. Před chvílí to byli 3 imbecilové. Jana, Jirka, Ondra. Byli to kreténi. Za chvíli ale přijde velice inteligentní muž. Přivítejte Jardu! Hele, schod. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji za dárek. Můžu vám ho rozbít o hlavu? Ne. Aha, dobře. To je hovno nebo sračka? Hovna. Aha. A je zelené? Jo, je zelený. Ano, chápu. Prosím vás, koho jste si sem jako chtěl přivést? Nebo koho si sem přivedete? Koho pouvidíme? Jednu holku, co se poznali, jo, ona mě pak popustila, tak jsem se s ní chtěl sejít. Proč jste se rozvedli? Já nevím, jako fakt mi to nedochází, opravdu, já nevím, jestli jsem imbecilní, nevím, nevím, prostě mě jednou dne opustila. Kde jste se potkali? Prosím vás. No, my jsme se potkali na E55 v lese, jo, ona tam asi sbírala houby nebo co, prostě mi řekla, jestli se s ní nechci nějak udělat, jako já tomu nerozumím vůbec. No, a prostě já tomu nerozumím těm moderním výrazům. Jo, jasně. A ona... Ono, prostě, já nerozumím tomu, jestli mě opustila, protože mám rád sadomaso, nevím, opravdu, přišlo mi to nějaký divoký. Takže vy jste sadomasochista? Jo, jsem sadomasochista, mám to prostě rád, jo. Jasně, chápu. No, prostě bičíky, že jo, latexový oblečky, jo. No, takhle to nějak bylo a ona mě prostě nějak opustila, já jsem mi ještě rozbil hrneček, takže jsem jako scháněl extra silný lepidlo, jako aby se to spravil, jo. No, prostě takhle to bylo. Co jste spolu všechno měli? Dítě, jo, prostě to dítě spadlo pod vlak, jo, a odlítla 2 miliony kilometrů a pak se z něho vrátila jenom noha. No, takhle to bylo. Pak jsem to byl takový špatný, bydlel jsem v kanále, jo, prostě takový divný. Proč se tam píše, že to je prase? Protože to prase má takový prasečí rybák, víte, jak vypadá prasečí rybák, jo, takový prostě rybák, no, proto jí říkají prase. Chápu, ano. Jmenuje se Kachna, jo, ale vypadá jako prase, ale jmenuje se Kachna, jo, aby bylo jasný, jo, prostě prase rovná se Kachna, jo, a takhle prostě to je, jo, jo, takhle, a prostě já jsem jí chtěl rád, jo, a prostě měli jsme oba rádi sadomaso, no, takhle to prostě bylo. Já to nechápu, vy jste řekl, že se s váma rozvedla možná kvůli sadomasu. No tak. A jak to je, vy máte rádi oba? No, oba prostě máme rádi sadomaso, no, prostě se rádi mlátíme přes zada. Takže vy jste to sadomaso měl až moc. No, jo, takhle to bylo. Prostě já jsem se rád mlátil přes záda sadomaso bičíkem s bostenama, no a takhle to prostě bylo. No, a takhle to prostě bylo. A jak jako to dítě mělo, jak vypadalo? Byl celý jako já, akorát měl prasečí rypák. No, prasečí rypák, to bylo takhle celý. No, prostě prdel to mělo člověčí, všechno to mělo člověčí, až na ten rypák, to mělo prasečí teda. No, protože já fakt nevím proč. Nevím, prostě jako, byl to člověk s prasečím rypákem, jo. Máte... Co jste s tím, jako kde jste bydleli s tou prasnicí? V chlívě nebo jako kde? My jsme bydleli v chlívě, no, protože my jsme... No, ještě jednou mi to řekněte, já to nějak nechápu. No, prostě jsme bydleli v chlívě. V chlívě jsme bydleli, protože my jsme neměli... Prasečím. My jsme vůbec neměli peníze, no, prostě jsme si nemohli vybírat. Takže vy jste jako žili bez peněz. To je asi velice hrozné. No, jako, není to tak hrozný, jako není to špatný spad na slámy. Nemyslíte, že se s váma rozvedla kvůli tomu, že jste neměli byt? No. No, nevíte?
No, jestli, jo, jako je to možný klidně, jo, ale nejdůležitější bylo možná, co se domesl, jo, no, Já mám něco v krku. no, prostě, takhle, v tom květe taky bylo jako suprový, Kde jo, bydlíte teďko? v kanále, prostě, teda bydlel jsem v kanále, jo, a pak mi přeskočil, tak bydlím v ústavu pro choře myslící. Znáte tam někoho, jako, proč jste tam šel, když jste tam nikoho nezná? To jako, já mám tam kamaráda, jmenuje se Fanouš. A to je prdel. No, Fanouš je to dobrý kamarád. My si prostě všechno říkáme, nemáme před sebou tajemství, jo, prostě jsme nejlepší kámoši na světě, jo, jako prostě nejlepší kamarád. On je blázen taky? No, jo, trošku, jako je trošku chytřejší než já, už umí napočítat do 5, jo, jako, ale máme se taková kamarádská ráska, no, prostě, jo, takhle to prostě máme spolu s Jeroušem, no. Aha, takže chytří. No, tak, No. jako, proč se Protože, no, proč se nechováte tak a vy jste v toho ústavu no, šel? protože nevím, protože já jsem právě neměl přístup ven, no, z blázince, no, takhle. Prosím vás, jak to bylo s porodem? Rodil jsem já. To je prdel, to je prdel. No, rodil jsem já, prostě prdel mě bolela. A jako prdelí teda? No, jo. No, prdelí jsem rodil, prostě ta prdel strašně bolela, asi 14 dní, musel jsem s jíma za mastičkama, jo, a prostě strašně to bolelo, jako kdyby mě někdo přes ní řezal. No, a prostě strašně mě ta prdel bolela, protože prostě ta prdel je prostě strašně malá, to dítě je takový velikánský, ještě s tím rypákem, než se tou prdelí prorve, jo, a prostě to bylo jako když mě někdo řeže, nějakou pancířovou tou rukavicí, jo, a strašně mi to prostě bolelo, no, takhle to teda bylo, no, a pak teda to dítě, Proč jste narodila manželka? aby se nabít já, aby vlastně jako neměla bolest. To jste velice velkorysý, že jo? No někdy se mi to teda nevyplácí třeba jako v tom porodu, protože to dítě stejně potom chcíplo, že ho spadlo pod vlak, jak jsem říkal. A jako vy v kočárku nebo? No, v kučárku odletělo 2 miliony kilometrů a pak si, jak říkám, vrátil Vy se. jste ho nehlídali, proč? Protože prostě jsem debil, jo, do dneška si to... Aha, debil. A není vám ho líto aspoň trochu to? Je mi ho líto, jako, že se aspoň nevrátil ten rypák. Kolik mu bylo? 18, jo, bylo starší než já o rok. Prosím vás, kolik vám je vůbec let? Já nějak nemám přehled. 15,5. Jo. Ale vy tady píšete, že je vám 58. No, ne, není, to jsem se asi trošku Takže vy jste jako v těch vašich, kolik se říkal? No, asi 15 letech jsem měl 18 letý dítě, jo, takhle to prostě bylo, no, už to nespravím takže vy jste nějak. 15 splodil dítě. No, takhle to prostě bylo. A nebáste se toho, že budete mít dítě, když jste neměl práci? Bál jako, ale jako je to adrenalin, prostě to je risk je zisk. Takhle aspoň jsem si říkal, že budeme mít aspoň ty příspěvky, no. A to jste dělal na E55? Prostě jsem tam projížděl. No a prostě moc pěkný to tam bylo. Nevíte, proč si vybral zrovna vás? Tam jezdí hodně lidí, ne? Po E55. No, já jsem si ji asi líbil, no. Protože prostě jsem asi takový sympatiák, no. No, mně taky přijdete velice sympaticky. Díky, no. Můj mám to taky bezvadný kozy. No já vím, no, já se každý den miju kartáče. No, já vím, to hnedka přišlo, já s někým má to takový zarudlý. No, takhle to prostě je. Jo, moc děkuju. To je švanda. No, děkuju, no. Ještě nohy, jestli jste si všiml. Podívejte se na Ondru, který se nemenuje Ondra. Jak byl? Pro tu prasnici. Zdar nekří, tak jsem tam byl, jo. Tu prasnici jsem našel, tak vám ji za chvíli ukážu. Tak musíte vydržet, tady musím krafat jako debil, nějaký 3 minuty, jo. Je to jasný, vy bílí hlavy, jo. Ten mi nesrte, jo. Jasný. Čau, pičo. Dobrý den.
Vy jste kachna? Ano. Ne. Ano. Co potřebujete? Já jsem se chtěl zeptat,